Jste tam? Já vám přeji ještě jednou hezký večer, jmenuji se Lenka Sedáková a dnes vám představím svůj projekt Čeština pod kontrolou. Možná už jste ode mě někdy slyšeli o podobném projektu mluvit, ale teď příhodně ta prezentace přichází v pravý čas, protože celý projekt bude začínat teď v září. O co se vlastně jedná? Jedná se o podporu dětí cizinců, kteří žijí na území České republiky. O podporu jejich českého jazyka, zachování jim české kultury a začleňování do české společnosti. Tak, nejdříve, jaká je tady situace dětí cizinců u nás v Česku. Tak tady máme číslo přibližně 23 700, které jsem přišla od organizace MEPI. To je číslo dětí, které cizinců, kteří se vzdělávají v českých školách a jsou tam základní a střední školy, nejsou tam mateřské školy, vyšší odborné školy nebo vysoké školy. Potom tady máme děti cizince, kteří navštěvují mezinárodní školy nebo cizojazyčné školy, jako britské školy, ruské školy, francouzská lice a podobně. Když ve zkratce řeknu něco k těm dětem, kteří se vzdělávají v těch cizojazyčných školách, často rodiče nabývají dojmu, že ty děti nepotřebují češtinu, protože jsou tu na omezenou dobu a stačí jim, když budou komunikovat ve své komunitě, případně, že jim stačí angličtina. Pokud však ty děti tady zůstávají delší dobu, zůstávají tady často třeba 5 až 10 let, tak vlastně tady vyrůstají bez toho, aby rozuměli svému okolí, lidem v okolí, jakýmkoliv nápisům a kultuře, ve které žijí. Pojďme se teď podívat ještě blíže, jak je to s těmi dětmi, které jsou začleňovány do českých škol. Dítě, které přijde do české školy, pokud nezačíná školní docházku, pokud už do školy chodilo v nějaké jiné zemi nebo i v Čechách, ale v jiném jazyce, tak vlastně najednou je na něj navalen hrozný vlastně nátlak ze všech oblastí. On se musí zároveň učit, jak má říci obyčejné věci kolem sebe, jak se má vůbec pozdravit s dětmi, když přijde do školy, a zároveň absolvuje všechny hodiny, kde se učí odborné pojmy, kterým nerozumí nebo si je spojuje s něčím úplně jiným, a do toho ještě má další cizí jazyky ve škole. U nás podle zákona tak v podstatě mají děti právo na to být nehodnoceni první dvě vysvědčení, a to když nastoupí v září. To znamená, že v podstatě by měli jeden rok na to, aby se naučili česky. Tak k čemu dochází? Důležitý je postoj dítěte. Všichni se tady zabýváte dětmi a vzděláváním a víte, jak strašně důležitý je postoj toho dítěte k tomu, co dělá, ať je to cokoliv, a k tomu jazyku také, obzvlášť pokud je tady vlastně v nové zemi a v nové kultuře. Pokud vlastně se to na ní všechno hrne a nestíhá a nezvládá, přichází negativní emoce, neporozumění, nejistota, neúspěch v té škole, a tím pak vzniká negativní postoj k tomu všemu, k Čechám, ke kultuře, k jazyku. Naopak, pokud s tím má spojený pozitivní zážitek, je to zábava, cítí podporu a má to možnost krok za krokem postupovat a všechno zvládat, tak přichází ten pozitivní postoj, pozitivní emoce, chuť se učit a zvídavost, která je dětem vlastní. Tak, čeština pod kontrolou. Co nabízí čeština pod kontrolou?
asi nelze pokrýt celou republiku a vyřešit celý problém cizinců, ale chci pomoci alespoň s něčím. Takže od září spouštíme zážitkové kurzy češtiny, speciálně zaměřené právě na potřeby dětí, poradenství pro integraci cizinců a pro bilingvní výchovu. A budeme pořádat také tvůrčí workshopy v češtině, různá vyrábění, čtení, výlety zase, aby měli co nejvíce toho pozitivního zážitku. Tady jenom webová stránka na nás. Tak koukám, že už jsem přešla asi 30 vteřin. Tak ještě jenom úplně na závěr, je to začínající projekt, takže kdyby jste měl někdo jakoukoliv radu či pomoc, tak děkuji za pozornost. Tak, kdo máte jakoukoliv radu a pomoc? Chci se zeptat, spolupracujete s relokačníma firmama? Relokační firmy jsou firmy, které by se staraly o cizince, které přijedou z zahraničí a řeší školku, školu. Zatím ne, zatím ne, ale... Ano. A jako bude fungovat nábor? Bude těch lidí jako sami na to lákat, alebo cizinci přece jen, jak si vzpomínali, oni vlastně v té svoje komunitě žijou a tak se jich angažovat, tak jako vlastně jich motivujete k tomu, aby se do toho projektu zapojili? Teď mluvíte hlavně o těch cizincích, kteří žijí ve své komunitě, mluví svým jazykem a česky se učit nechtějí. Tak já primárně bych chtěla pomoci těm, kteří se česky učit chtějí a kteří s tím mají problém, protože nastoupí do české školy. Oslovíme i mezinárodní školy a různé cizinojazyčné školy, že to tady je, že tu možnost nabízíme. Do budoucna bych chtěla i se školami spolupracovat. Některé ty mezinárodní školy už to pochopily, že pak to dítě má třeba trošku problém s vlastní identitou a tak dále, takže i si už někde tu češtinu zřizují, češtinu pro cizince, ale ne všude a je to pomáhá. Ano? Bych asi navázala, jaká je teda spolupráce se školami, jestli třeba teda je potřeba možné, že třeba škola se na vás obrátí a vy ten zážitkový kurz budete dělat třeba přímo ve škole, aby to bylo pro tu skupinu těch dětí, nebo jakým způsobem vlastně, kde se to bude konat a případně jakou podporu děláte těm školám, kde nebo přímo ty děti se nachází v té škole, že? Tam jako aby odešli někam jinam, si myslím, že je to občas někdy i náročné, aby šli někam na nějaký kurz jinam. Jo. Tak moje představa je taková, že bude dvojí fungování. Jedna věc bude, že budou i kurzy, kam děti mohou přijít, kde se vytrhnou z toho svého školního prostředí. A druhá je, že to bude probíhat přímo na té škole. Pokud to škola bude mít zájem a bude tam mít třeba několik takových dětí, tak se může pracovat přímo u nich ve škole. Já se tomu teda ještě přidám, a to je pak je propojení třeba přímo s těmi učiteli, které pak ty děti učí. To znamená, že já si myslím, že to tam hrozně důležité, aby to nebude oddělené věc. To všechno samozřejmě je o komunikaci. Ti učitelé se mohou toho účastnit, nebo mohou být i zaškoleni, aby si to vedli potom sami, ty kurzy té češtiny. Jo, tam ještě jednou, jo, opravdu začíná, to začíná, jo, ale myslela jsem na to tady v těch dvou dimenzích, jo, děkuji. Já jsem si zeptala, jestli jste uvažovala nebo už třeba je navázala spolupráci s nějakými organizacemi, které tady požádají kreativní pobyty pro cizince v rámci školního roku, jakoby, že hostitelská rodina, která přijme třeba škola, která dobře na školního roku a ten potom naště bude lokální školu. Jestli třeba takové jako spolupráci se uvažovala? Zatím ne, zatím jsem se zaměřila hlavně na ty, kteří tady jsou na dalším pobytu, ale pokud by o to byl zájem, i když jsou tady třeba jen na rok, tak určitě ta spolupráce je možná. Nebo je možné udělat kurzy pro ty děti, kteří sem jezdí třeba na výměné pobyty. Chcete na financování, jakým způsobem jste financování? No.
tam byla nějaká možnost podpory zvnějšku, aby se ty kurzy dali udělat například i pro azylanty, pro děti z třetích zemí a podobně, tak bych byla moc ráda. Ale pro začátek jsem se rozhodla se moc pomáhám udělat tak. Tak jo, já už to necháme na networking, že vyvolalo to nějakou debatu, takže super, budeme to dělat. Díky moc.